Ahoj lidi, hlásím se vám z Egenu, od Bystřice a Peršiněm a my se jdeme podívat do Egenu. Cukaj s Miláčkem, tak si koužíte. Kejke je muzeum, už jsem vám dokončil v zimě. Jo, tak se na to podívejte. A když půjdeme do Mířka, uvidíte, je ještě lepší. Ty jsi tady ještě nebyl, že si to nahráváš, No ve mě, já jsem tady už byl několikrát. Tady jsou bývají akce, velký. Zábavní a poznávací park. Uvidíš, pojď. Koukám se, že uslyším spíš. No zaplatíme. A co tady je, jako nebo to? No. Šokni to, tipni to. Ježiš, já jsem musela to Nej, Máke. Vidím se bývá tady. Dneska je hudební večer s kytarou, tak uvidíme. No pojď se pojívat po celém areálu. Tady máte. Dobrej. Tady máte. Příběh. Ještě tři. Co pak tady máme? Takovýhle stůl. To bude. Jižka si to přibližte, Jižko, nebo stopněte. Máme další. Není přebude jako vždy. Jáčko, to je všechno historicky, že jo, co bývalo. Já ti rozumím vás. Thank you.
zajímavé, takový hlasový pilky. Příběh sůl. Pěkný třínky. A my jdeme, myslím, do... Tady se pojďme i na areál, krásně nejde. To jsou krásný sáně, historický. Tady máte svoj jedinečný, jedinečný cíl. Krkek, vy odsobí. Tady máte tohle strany. Tohle je naši poklad. Tohle je naši zásobou. Hnědozem. Tady máme kuda je naší stůl. Tady máte rybičky takový. A máme tady ovoce. Kuda je naší přírodu. Thank you.
Budaj nebo a život. Je málo těch historických tady to je potěžní klub dvoře od Dvoják. Kluky dva kluky. Brambor. Plečka. Secí stroj tohle je. Mobilní jací stroj hlasovací. Vyrovnávač, brambor, čark. Užívá se země. Máte všelijaký zimní úrodu chráníme. Hádej později. Tak otázka, co to je lidi? Takže skvělé strany, čím používíme. Okno je uvidíš, podívej se na vnitřní stranu pokličky. Zekor, kde máme. Zdraví. Zvířata na skaku. Slodová. Cení oslování přistovač. A tady máme váhy. A už jsme zase venku. Tady máme tohle. Dobrý, jo. Co komu říkáš, Máčku? Pro děti do 6 let dobrý. No, to je skoro zemědělství. Já vím.
tady mám. Pojď, prosím. No, prosto. Když už jsou tady, tak to může to tady projdu. Hej, jak by je. Pojď, se musím podívat, já se takhle tady bydleli pár. Co to tady je? Tady mám natočím výhled. Je veselá. Krásná na vesničku, výhled na Bystřici a hlavně na krásné roubenky. A okolí Bystřice. Je se pojí ven, ven, kam má? Já budu. Bože, taky mašta nikdy nebude. No, kam jí to není. Ale jako myslím ve vnitř, víš. Ale jo, tady jsou to. Poslouky roubenky, co jsem ti fotil. Takový segačky. Kuchyňku, kde máme. Tady máme plecíky, placky. Takový umývadlo. Manžerem v roce 1980. Psací stůl, ne? Já si můžeš namalovat. To je psalo skupaně. Byla z té ložnici? Jo, byla. Teď jsem si vyfotila pole. Tady mají ložnici. Také se tady žilo. Jo, víš, já už jsou po starší osuma. A jdeme, jdeme takhle. Jdeme k jemu. Tak já jsem byla tam nahoře, no, se podívat. A co tady je? Tady se na tady vás? Šigě. Sklep, tak jdem do sklepa. Sklepík. Víš, že zalezeš za rok, asi to jdu chodit.
Tak jak tady vypadají sklepík. Brambory tady mám. Jeseš? Takový sklepík. No takhle to přesně smrdělo u nás ve sklepě. Já máme zavaření. Tady máš brambory, můžeš si... Co bys pak jela zavařinu? Můžeš si polivku vařit. Okurky. Super to mají. Ale tady se dělají i... Můžeš si sama vyrobit tady. Tady je... Že si to můžeš všechno vyrobit sama. Jo. Aj. Pisaně. Panský sklep v kůži. Pík. Pík, to si to má. Kdyby jsi chtěl sednout jako někam. A tady máš kajíťu. A to jsme tady byli s tím... S tím Romanem, jo? Jo, ale my jsme byli zle zraní. No, vy jste šli jako po okolí, jo? Tak pršelo, že jo, potom. Horlářská vesnice. A kde máš pojďte k nám? Kde máš ty zvířata právě? A kde v těch barákcích se peče všechno? A tady máš krásný výhled Mihačku na Bystřici. Koukám. Tady máš pyramidu. Co sem vůbec nehodí mezi ty chalou. To je jako jo, elektrika. Já vůbec nehodí mezi chaloupkama už. Co všechno umí pana za... Pán zdářná. Stáma vypočně tady to z druhé strany. Tady máte takový panský dům. A takhle to vypadalo tady v barácích. Příběh Leněho škáku. Si to přečkejte. A jako krásně takhle dám. A takhle. Takovýhle žigle jsme měli na chatě, přesně. Tady tě zavřu, budeš tady bydlet. Tady na seně, jo? Pěkně. Chceš pro? Jo, jo. Jo? No to jsou ty roubenky. No, tak si navaru kytičku beru a až to potom mám obtisknout.
Když to tady jde, to bude tady a to bude. Je stejný. Je stejný, takže tady možná je to dobré lepší, tady máš to poslouchat. Jebal, Pepino! Vanglový perk. Tady už nic nevidíme, jo. Jsem to asi pokazil, ale... Tady pokračujeme dále. Vyskáckých... Sušičky a blinky. Máme kohouta. Pandice a Miko. Miláčku? Jo, jo. Kam měla z kohouta? Oka kohoutě, nebo se jako se strpí, co? Já jsem říkala, že můžu osnejt to chrplání. Ještě tady máš dole místnosti, jak se vyšlo. Nahoru není. Tam už jsem byla. Nahoře je něco? Ne, tam se nedá jít vlastně.
tady se podívají, jak to tady tomu vypadá. Jo, tady máte. Takhle se žilo. No, tady ti. Kdyby mě mamka viděla, že koukám na své... Mračku, já tě vyfotím. Kdyby mě mamka viděla, že koukám na své... Mračku, vyfotí. Tak by se zasmála jak hrom. Zvrchu, ať nám potřeba. Tady si vyfot slepky. Nemá ke slepice, jo. Koukej šipka. Takový jsme měli dávno průmovat. Mě zajímá spíš kachníka. Mračku, kde je líkající koška pro tebe, chceš? No jasný, že mě půjč. Pojď s nimi fotit, dělej. Ne, mi fotit, naninka zametá. Vyfot nějak naninka zametá. Která má vesničanka. Načisto vesničanka, ty vole koště. Do ruky. Aha. Jaká je? Záchod, jasný, no, no jo. Hele, lásko, kdyby jsi to tady přečetl na těch dveřích, tak... Já projí už je. Tam můžeš jít nic dát. Já ne, jako... Vezme k tomu rybníku, ne? Určitě, když kají... Mračku, to není jako tohle. Co ti cuká? A jsi sušíš prádlo, miláčku? To nevím, jestli by se měli dělatý prádlo. Miláčku, je kejkej, vana, měcká se. Jestli chceš, já tě tam hodím, můžeš se vykoupat. Kaj, co kaj máme? Sofí, kaj jsou ký zvířata, miláčku. Rusa, labutí. Tak, no. Tady je máke. Tady máme. Abyčíná zvířáka. Tak na domácí. Králík domácí. Koná se ještě potkáte. Jáčka, jaké snou vyfotím. Tak já to točím, že jo, pro lidi. Tam bývají koně. Ke mlín. Počkej, tady ne, pojď se. No počkej, no. Vypni ten videec. Ok. Počkej. Já budu mít píču, dělej. Tady nesou lidi. Ona Veruška. Počkej trošku, ale prdel. Dobrý. Já jí máte. Ještě já to ráda fotky ke mně, kdo nemá. No
No to, a to je proto to fotí, že jo? Abych a zažij něco. No proto to fotí. Miláčku, jako... No a pokračujeme dál. Pak mi to pošleš, jo? Jo, ale vyfotíme se někde spolu, miláčku. Jo. A tady má jako mlýnský kolo. Já tady mám mlýnský kolo. Já jsem byl operátor, vím. Taký kamna, kdybychom měli miláčku takovýhle. No, takový by se mě šikli doma. Nej. Říkám takový kamna, by se mě šikli. Můžu vás vypotit? Počkej, já zvíč. Dneska tady máme teda buchtu mrkvovou, teda bábovku mrkvovou, pak tady máme bublaninu, máme tady ještě zbylý buchty tvarohový, pak tady máme makovec a Já ochutnám nějaký heavy kerou. My pokračujeme. Máme takovou buchtu. Může? Jo, kajko. Díky, nasle. Ale ochutnej aspoň. Kaž? Vem si kůl. Co ti kaž? Dobrý. No a má. Moje holka chodká. Viděl jsi králíky? Viděl jsi králíky? Ptečky, morče, domácí. My s paní skakka. Jsou pěkní šešáci. Zařek. Český skakač, česko. Morčátka. No jo, ti tam chrápeš. A tady bývají trhy. No a my budeme pokračovat a jistíme. Pokračujeme dál prohlídce. Tady mám nějaký tíhle. Vám to dělám přečíst.
hodně stýle jako. Uvidíme dál a my vidíme nějaký další. Já čukem se horu zvědí. Čau. A jak je také dol? Nějaké jsem vypokil. Seminární sál. Takhle. Bej, můžeš spívat? Jo, tady je včera zítra nachystáno na oslavu. Takže... Jo, jo. Já se jen kouknu. Miláčku, pojď. Tak jo, kecej! Tady máme lékárnu. Dobrej, já jsem podíval. Takhle. Tak jako vypadá. Krásně jako voní. Regulární. Asle. Jsou dny, kdy prostě tady nikdo z nás nejíme, prostě i si diskuse. Boží. To šále. Boží, báží. Jo, takhle, no, tak to seš teda ujel. Vážím. Tak jsme v místním pivovaru bystrickým. Se dáme pít koňáky, ne? Samozřejmě, tady místní musíš ochutnat. Tak tady jsem mě pozval, jo? A těm ochrnoval nos. A pojď za nás. Jo, budem. A jsme my. Já už nemám co. Dobrej. Tak je, tam, jo, když je to takovej... Bicický pivo.
Verčou pivečko, místní vahásku a kajkek hrajou chlapi kankery písničky. Kankery večer, jo. Tak jdeme? A už skupiny se platí. Skup zdarma. Pojďme. A jíkej se porovaj goště. To je kde nebo co? A jíkej za rohem. Co? To je za rohem. Ale jde po reálně pěkně, jo. Jo, je to tady krásný. Tam mají to. Jako slunko peče. Kajka. No, jako jsme mají za všechny tak pěkně. No, to je. Jako počkej, to bude pak zaspátek, no? Tady to mají za všechny. Tam jako uvidím dětský hřiště. To není dětský hřiště, to máš přírodu. Tak jo, tak já se s váma loučím a dávej lajky, obdělí a když jsme sledujte kanál Svět kolem nás, čau.